Hezký den. Dnešní otázka je od muže, který by rád získal zpět svou přítelkyni. A přečtu vám jeho dotaz. Potřebuju pomoc a poradit ohledně rozchodu. S bývalou přítelkyní jsme se rozešli před necelým měsícem. Byli jsme spolu rok a 9 měsíců. Vztah to byl krásný. Oba jsme k sobě cítili, že nám partner voní a od začátku jsme cítili, že jsme pro sebe ti praví. Ve vztahu nikdy nebyly žádné extrémní hádky, jenom občas nějaká maličkost. Ale to jsme pak na sebe byli nazlobení maximálně 1 až 2 dny. Po roce a půl jsme šli do společného bydlení. Chtěli jsme náš vztah posunout dál. A tak jsme se sestěhovali. Bydlení bylo super, no ale po čase se přítelkyně začala na mě hledat chyby a začala mi vyčítat, že jsem se párkrát opil s kámošema po fotbale. A pak se ptala na děti a já jsem odpověděl, že nechci předbíhat a ona, že už všechny její kámošky mají děti. Odpověděl jsem jí na to 3x to samé. Chtěl jsem ještě s dítětem chvilku počkat. Než chtěla partnerka dítě, měli jsme rozběhnutý pozemek a chtěli jsme to spolu koupit, postavit dům a já jsem se snažila, abychom koupili ten pozemek a abychom měli něco do budoucna. Ale bývalá přítelkyně si vše rozmyslela a začala toužit po dítěti. A pak se v ní něco zlomilo, když jsem na to nereagoval a řekla, že už mě nemiluje, že je konec. A do toho mi vyčetla, že jsem byl párkrát s kámošema na pivu a vždycky jsem se tam opil. Nechtěl jsem, aby náš vztah takto skončil. Plánoval jsem s ní všechno, i děti jsem s ní chtěl mít, jen jsem chtěl ještě chvíli počkat. Ale bývalá se mnou skončila a řekla, že se to v ní zlomilo a že už mě nemiluje a že neví, jak to vrátit zpátky. Na konci mi řekla, že se možná ještě někdy dáme dokopy, ale nevím, jak přesně ona to myslí. Poraďte mi prosím, co mám dělat, abychom zachránili vztah, i když ona teď nechce. Odstěhovala jsem se, nekontaktuju ji, aby vychladla a nevím, kdy se mám ozvat. Je hodně tvrdohlavá a když si něco umíní, tak se s ní nedá mluvit a ani po týdnu se neozývá a nevím, co mám dělat. Můžete mi prosím poradit? Dobře, tak já zkusím něco poradit, co by mohlo jít udělat v takové situaci. Vidím v tom příběhu několik znaků, které se často ve vztazích opakují. A sice, a opravdu se to opakuje znovu a znovu v různém kontextu. Žena něco říká. Žena říká, že něco chce a žena říká, že se jí něco nelíbí. A muž na to nereaguje. Jo, to znamená, že nedodává to, co ona chce a to nemusí být rovnou dítě. To může být třeba přeju si, abychom spolu zase chodili na rande, přeju si, aby si házel ponožky do koše na prádlo. Jo, to jsou různé věci různého řádu. A když je to bez odezvy, tak ta žena postupně přestává komunikovat, ale něco se v ní zavírá. No a ta otázka s tím dítětem je pochopitelně taková ještě víc citlivější, než jsou třeba ponožky do koše na prádlo. A pravděpodobně ta žena skrz to čte, tak co, myslí on to se mnou vážně, nebo to se mnou nemyslí vážně, a tak dále. A takže jsou věci, které ta žena říká, že by je chtěla, že po nich touží, a jsou věci, které se jí nelíbí, které říká, že by nechtěla. A když na to delší dobu nepřichází reakce, tak se ta žena začne určitým způsobem uzavírat, přestává komunikovat a někdy to může trvat i dlouhé roky. Jo, vy máte poměrně čerstvý vztah, kde jste spolu rok a 9 měsíců, ale někdy se tyhle věci dějí ve vztazích, které jsou 10letý, 20letý, a ta nekomunikace se tam sbírá mnoho let a ti dva spolu drží, protože spolu mají ty děti už a nechtějí ten vztah rozvázat, ale vztah je jak kdyby ochláda. Už tam není určitá vřelost, není tam taková otevřenost a díky tomu tam potom není ani tolik vášně. Jakým způsobem by tahle dynamika šla zvrátit zpátky? Já bych si sedla a sepsala bych si, co všechno ta přítelkyně říkala, že by chtěla a že by nechtěla.
V tom, co já čtu, tak je to nechoď s kámošema na pivo, respektive když jdeš na pivo, tak se nevracej opilej. A možná tohle by stálo za nějakou komunikaci, nebo když chci vyrazit s kámošema, tak si kolem toho nastavit nějakou frekvenci, zjistit, co ona by potřebovala v takové situaci. Opravdu to jako rozebrat, popovídat si, protože pro ní to evidentně je nějaký spouštěč, je tam něco, co jí zlobí, co jí vadí, co jí třeba zraňuje. A bylo by dobré porozumět tomu, co to je, co u ní mačká ty čudlíky a co se v ní vlastně odehrává, jak se cítí a co by potřebovala. A takhle bych na to šla, jo? Sedla bych si s ní, a pokud ona bude ochotná ještě k rozpravě, a zeptala bych se jí, aha, takže to by se nelíbilo, že jsem chodila s kámošema na pivo, jak jsi se přitom cítila? A ona bude vyprávět. A co bys ode mě potřebovala? A ona bude vyprávět. To jsou strašně důležité otázky. Jak se cítíš a co potřebuješ? Nebo jak jsi se cítila a co bys byla bývala potřebovala? A tam potom jenom naslouchat, opravdu naslouchat. A ona třeba řekne, potřebovala bych, aby když jdeš do hospody, tak jsem věděla, v kolik se vrátíš, a aby si nepřišel úplně na mol, ale tak a tak prostě. Jo? Abyste si třeba tam nastavili nějaký mantinel, nebo jí třeba bude stačit, já nevím, jak to konkrétně bylo u vás, jo? Ale řekněme, že v nějaký situaci ta žena by řekla, já potřebuju vědět, v kolik hodin se vrátíš, a pak jsem tak nějak v klidu a vím, jak si mám rozplánovat svůj čas a tak dále. Jo? Když se ptáme na ty otázky, jak se cítíš, nebo jak jsi se cítila a co potřebuješ, nebo co bys potřebovala, tak tam opravdu nasloucháme. A je velmi užitečné to i zopakovat. Třeba, aha, takže ty bys potřebovala, abych ti řekl, do kolika hodin se vrátím a abych to pak taky dodržel. Jo? A ona řekne, hm. A už takhle jednoduchá komunikace může v tom vztahu vytvořit větší otevřenost a větší důvěru, protože ona bude mít pocit, aha, on mě vnímá, on mě slyší. On mě vnímá a to je pro ženu strašně důležitý. Pochopitelně je pak důležitý, aby příště ta situace byla podle toho nastaveného rámce, že teda já nevím, třeba zavolám, řeknu, přijdu v tolik a tolik a podobně a záleží na té konkrétní dohodě. Tak to je jedna věc. To je, byl jsem s kámošema po fotbale na pivu, jo? A je tam důležitá nejenom ta část, co bys potřebovala, ale i to, jak se cítíš. A mít snahu pochopit, co se v ní vlastně odehrává. A to ne vždycky víme. Třeba její táta taky pil. Jo, třeba se domů vracel a byl zprostej. Třeba já nevím, co se tam mohlo dít. Jo, vymýšlím si příběhy, ale evidentně je tam něco, co jí drnká na nervy a znervozňuje jí. A bylo by dobrý porozumět, co se v ní vlastně děje, když jsi s kámošema byl na fotbale a jakým způsobem byste tím mohli zacházet. Ono někdy stačí, to, že si o tom popovídáte, že ona má prostor pojmenovat, co se v ní odehrává a už i tím se ta situace nějakým způsobem může odlehčit a ona od toho může získat větší odstup. Jo? Neznamená to nutně, že by si jako muž měl přestat chodit s kámošema na pivo. A třeba to znamená, že by si měl přestat chodit s kámošema na pivo. Jo? A to já nevím. Třeba ty kámoši jsou pro tebe takový, že tě vyloženě nepodporujou. A nebo jsou to super kámoši. Já nevím. Ale bylo by zajímavé si určitě vyslechnout tu stranu té ženy. Co ona kolem toho cítí, jak se cítí v sobě, co jí ruší a co by potřebovala. A naslouchat jí. Když to vysvětluje, tak jí nevysvětlovat nic, neříkat ne, ne, tak to není a vždyť tohle a vždyť tamto, ale opravdu jenom naslouchat a pak zopakovat to, co jsi slyšel. A v tomhle duchu lze komunikovat i o dalších věcech. Určitě bych vytáhla například to téma s tím dítětem a ty k tomu můžeš přistoupit tak, že třeba řekneš, jo, mě to je tak líto, že jsi se teďka se mnou rozešla, já jsem to vůbec nečekal, já jsem o nás přemýšlel jsem o naší budoucnosti, viděl jsem nás spolu, viděl jsem nás i jako rodinu s dětmi, akorát jsem měl pocit, že bychom se potřebovali líp připravit,
abychom chtěli vytvořit nějaký zázemí, nebo já jsem chtěla vytvořit zázemí pro to dítě a tak dále. A je mi moc líto, že jsem tě neslyšel a jak moc je to pro tebe důležitý už teď. Jo, tohle je důležitý. Věta v tomhle duchu. A pak bych se opět zajímala o tu ženu. Aha, a klidně něco v tom duchu. A tak co se v tobě dělo, když jsem ti řekl, že s dítětem ještě počkáme? Mě to opravdu zajímá. A opravdu se zajímat o to, co ona v sobě cítí nebo cítila. Co se v tobě odehrávalo? Co to s tebou dělalo, když jsem ti řekl, ne, napřed postavíme dům, něco, jo? A opět naslouchat. A ona řekne, cítila jsem se tak a tak a tak. A ty to zase zopakuješ. Aha, takže ty jsi se cítila tak a tak a tak. Jo? Tahle komunikace otevírá brány. A pak bych se zeptala dál. A moc doporučuji, aby si tenhle můj návod poslechl ještě jednou a udělal si k němu pak na podruhý poznámky. Opravdu si udělal poznámky na papír, jak by ten rozhovor mohl v rámcově probíhat. Pak bych se zeptala dál. A je ještě něco, co ti v našem vztahu vadilo? Já bych tomu opravdu chtěl porozumět. Já teď vidím, že jsem asi spoustu věcí neviděl, neslyšel a mě to opravdu zajímá. Jo? Protože to by tě opravdu mělo zajímat. Ono je to dobrý vědět, co všechno ještě dalšího tam bylo. Tak byly tam kámoši, pivo, odkládání dítěte a třeba tam byly ještě další věci. Tak se na to zeptat, co ještě dalšího ti v našem vztahu vadilo anebo tě zraňovalo. Je ještě něco, co tě zraňovalo v našem vztahu? Je ještě něco, co jsem nevnímal? Je ještě něco, co jsem neslyšel? No a ona pravděpodobně přijde s dalšími několika body a řekne ti, jo, ještě mi vadilo to a to a to. A ty, aha, takže ti vadilo to a to a to. Prostě opakuješ, aby si se ujistil, že to dobře slyšíš, jo? Tenhle rozhovor vám pomůže otevřít brány, abyste se opět setkali, abyste opět komunikovali. A když ty tam máš skutečný zájem a když potvrdíš to, co jsi slyšel, tak ona bude cítit, že ji vnímáš, jo? To je velmi, velmi důležitý. A když se o to opravdu budeš zajímat, tak možná přijdeš na věci, kterých jsi si nevšim během toho vztahu, anebo rozklíčuješ, že ona si určité tvoje chování interpretuje úplně jiným způsobem a že vznikají nedorozumění. A to si myslím, že by mohl být takový most k tomu, abyste se znovu potkali. Pokud je to žena, kterou miluješ, což miluješ, o tom vůbec nepochybuju, jinak bys mi ani nepsal tu otázku a nepřemýšlel bys tolik nad tím vztahem, tak o ní bojuj, jo? Ženy velmi často řeknou i věci jako už tě nikdy nechci vidět a to znamená, opovaž se odcházet, chci, abys tady se mnou byl, jo? A neříkám, že to tak je úplně vždycky, ale je to tak hodně často, obzvlášť, když by to ta žena řekla v afektu, jo? Jsi úplně blbej, vypadni, už vůbec nechci, abys tady byl, běž pryč, už s tebou nechci žít. A většinou, když odejdeš, tak to, teď nevím, jak to nám říct, prostě pokazíš ještě víc, jo? A tohle je taky důležitý vědět, že ženy někdy v té emoci říkají věci, které nemyslí doslova a spíš by chtěli cítit, že ty tam jsi a že o ní dál bojuješ, jo? A ne, že tak to je dobrý, tak já jsem ho poslala pryč a on šel. No, tak tomu asi na mě teda nezáleželo. A i kdyby ona opravdu už ten vztah chtěla uzavřít, ty nemáš co ztratit. Maximálně zjistíš, že už s tebou opravdu nechce být. Ale když to vzdáš bez boje, a tím myslím i bez nějaký následný komunikace, bez toho, aby si ujistil, že ji miluješ, a bez toho, to ujistit jí, že ji miluješ, pro ní znamená, že třeba i změníš něco ve svém chování, jo? Že dáš pozor na určité svoje návyky, zlozvyky, chování, který jí nějakým způsobem mohlo dráždit a zraňovat a přitom pro tebe to není takový problém to skorigovat, akorát si o tom nevěděl. A
Určitě by stálo i za to mít v tom rozhovoru prostor na myšlenky o vaší budoucnosti, abyste si jeden a druhý promluvili o tom, jak ten váš vztah dál vidíte. Jo, ty si třeba říkal, tak teďka koupíme ten pozemek, postavíme dům, děti spolu chceme mít. Já to cítím tak, že by to bylo třeba super, tak já nevím, za 3 roky. A ona řekne, já teď hned, jo. A pozor, ne abyste sklouzli do nějaký argumentace, proč až za 3 roky a proč teď hned. A ona řekne, no za 3 roky, no to nebude taky nikdy, že jo. A ty, no teď hned, na to nejsme připravený. Ne, ne, ne. Nebavte se o tom, co je lepší, jo. Ty zjišťuješ, co ona si představuje, co ona by si přála. A ona třeba bude říkat, no kámošky už mají ty děti a já prostě cítím, že už mám taky dobrý čas a chtěla bych něco, něco, něco. Ty nasloucháš a opakuješ, co slyšíš. A to, že to opakuješ, ještě neznamená, že máš úplně stejný názor, ale je to velmi důležitý, aby ona cítila, aha, on mě vnímá, on mě slyší. A ve chvíli, kdy ona prožije, že ji vnímáš a slyšíš, že ji opravdu vidíš, že víš, že ona má tuhle touhu, tuhle potřebu, tak se někdy stane to, že ona dokáže od toho třeba i pustit najednou a řekne, ale víš co, tak klidně můžu počkat prostě další rok. Ono to bude dobrý, ještě mezi tím můžeme třeba cestovat a udělat něco a tamto a tak dále. To, že pojmenujeme, jak se cítíme a co potřebujeme, respektive, že někdo druhý jakoby potvrdí to, jak se cítíme a co potřebujeme, vnáší obrovský klid do naší komunikace a dává nám to i lepší prostor třeba pustit to něco, o co usilujeme, co chceme, na čem trváme. Často stačí, aby to bylo vyslyšeno. A ne vždycky to stačí, někdy opravdu třeba jít a změnit věci. Tak to jsou určité klíče ode mě, jak dál postupovat. A to, co ti vysvětluju kolem komunikace, a to jsou i prvky takzvaného komunikačního rituálu, což je jedna z věcí, kterou vysvětlujeme na retreatu pro páry, což je kurz pro páry, které spolu chtějí žít šťastnějším, láskyplnějším a vášnivějším způsobem. Je to i součást mého online kurzu Tajemství šťastného vztahu, který bych ti taky určitě doporučovala, nejenom s ohledem na danou situaci, ale aby si se naučil spoustu dalších věcí o vztahu, o ženách, o tom, jak funguje žena, o tom, jak funguješ ty, v každodenní rovině, v oblasti sexuality. A protože my do vztahu často přicházíme takový nevybavení. Něco jsme se naučili od našich rodičů a to ne vždycky bylo úplně to nejlepší, co jsme mohli načerpat do života. A tak nějak jako pochytáváme jenom střípky informací, ale přitom budovat kvalitní, dlouhotrvající vztah, kde je živost, kde je láska, kde je vášeň, kde to je šťavnatý i po letech, tak to vždycky vyžaduje i takovou vědomou sebereflexi, určitou flexibilitu, spoustu komunikace a naslouchání a zkoumání a opravdu investování do vztahu, investování svýho času, svý pozornosti znovu a znovu a znovu. A to je to, co vytváří kvalitu vztahu, to je to, co vytváří hloubku ve vztahu, to je to, co vytváří důvěru a lásku i jiskru ve výsledku. Tak to jsou další zdroje, které bych ti doporučila pro sebevzdělávání. To tajemství šťastného vztahu můžeš procházet i sám a dozvědět se spoustu dalších věcí i o ženách, i o sobě a o tom, jak pečovat o váš vztah. A co bych ti ještě doporučila, na mém webu denisapalečková.cz najdeš zdarma na úplně úvodní stránce 3 klíče pro naplněný vztah, což je takový krátký videoseriál, kde popisuju právě určité komunikační nástroje a pak i další kroky pro prohloubení intimity a jak zacházet s emocema. Tak to bych ti doporučila jako takové úplně, úplně první krůčky, 3 klíče pro naplněný vztah a ke stažení zdarma na mém webu denisapalečková.cz. Tak já moc držím palce podle toho, co cítím z tvého psaní. Je to žena, kterou máš rád a se kterou bys si přál dál žít. A opravdu stojí za to nenechat se odradit tím prvním, jak kdyby, neúspěchem. A udělat všechno pro to, abyste byli spolu, pokud jsi přesvědčen, že to je žena tvého života.
A nic horšího, než že ti znovu dá kopačky, se stát nemůže, takže nemáš co ztratit, naopak můžeš ztratit, když to necháš být. A moc držím palce, aby ty nejasnosti a ta bolest, která nějakým způsobem ve vztahu vznikla, se skrz to vyčistila a oba dva jste se posunuli dál. A děkuji i všem ostatním za pozornost. Pokud tohle video myslíte, že je inspirující, sdílejte ho mezi své přátele a já se budu těšit opět na viděnou.